Toto video vám přináší patroni na Patreonu, kteří podporují chod a nezávislost této produkce. V dnešním Stargate Lore videu se podíváme na celý, ale krátký příběh Adrii, která byla napůl člověk a napůl Oraj do doby, než se povznesla a stala se plnohodnotným Orajem a zároveň hrozbou pro 2 galaxie. Každopádně pokud se vám toto video bude líbit, nezapomeňte hodit like, odběr a zvonek, čímž podpoříte růst tohoto kanálu, anebo skrz Patreon a podpořit tak nezávislou produkci a provoz kanálu, což povede ke zlepšení techniky pro tvorbu těchto videí a streamů. Jinak vpravo nahoře budete mít kartu odkazující na playlist Stargate Loreu a dalších videí. A nezapomeňte se mrknout na připnutý komentář dole pod videem. Adria je dcerou Valimal Doran a Orajů. Po dobu 1 roku vedla Adria Oraje do bitvy v naději, že přesvědčí obyvatele galaxie Mléčná dráha, aby začali uctívat Oraje, přičemž její úsilí bylo úspěšné a neúspěšné, částečně díky SGC a SG1, které zahájily bitvu, aby ji zastavili a eliminovali hrozbu Orajů. Adriin režim definitivně skončil v roce 2007, kdy byly její síly a schopnosti vážně oslabeny díky antičce Morgan Le Fay, která se rozhodla zapojit Adrii do věčné bitvy, která definitivně skončila tažení Orajů. Zatímco Vala Mal Doran byla v domovské galaxii Orajů, Orajové oplodnili Valu a manipulovali s plodem na genetické úrovni, aby dítě získalo znalosti. Orajové nejsou schopni používat své síly k ovládání smrtelníků, protože antikové by zasáhli, ale Orajové potřebovali mocného vůdce, schopného vést jejich armády, takže byla vytvořena Adria. Po narození byla geneticky pozměněna, aby dorostla do dospělosti se zrychleným růstem a během několika dní byla dospělá. Z počátku se jí říkalo Orisai, i když Vala ji pojmenovala Adria, po své nevlastní matce. Adria je oddaným stoupencem počátku a říká, že jsou to antikové, kdo vysávají životní sílu z lidí, aby získali moc, nikoli Orajové, což vedlo Valu k závěru, že Adria byla spoluviníkem jejich podvodu. Doktor Daniel Jackson a Vala se jí pokusili unést, ale zasáhl Tomin, její nevlastní otec. Daniel a Vala byli při tomto pokusu málem zabiti, ale zachránila je Odyssea, která právě dorazila na oběžnou dráhu. Poté, co se národ svobodných Jaffů pokusil zničit posádku orajské válečné lodi pomocí superzbraně Dakary, přežila jen Adria díky osobnímu štítu, který vlastnila. Nastoupila na loď a skočila do hyperprostoru. Chytila doktora Daniela Jacksona a Valu Mal Doran poté, co zabila Jaffy, kteří je drželi. Poté oživila jednoho z Jaffů, aby ho vyslýchala, a ten jí řekl, že zbraň, která zabila její stoupence, byla na Dakaře. Po dosažení Dakary zbraň zničila, ale SG1 byla transportována z lodi pomocí Odyssey. Pomohla jim překonat zbytek hádanek a dostat se k Sangrealu, ale Sangreal byl hologram, který také způsobil probuzení draka. Adria si uvědomila, že drak byl posledním testem a Jacksonovo zjištění, že to byl Ganos Lal, kdo byl skutečný strážcem, draka zneškodnilo. Nicméně po návratu k Sangrealu byli SG1 a Baal transportováni na jinou planetu prostřednictvím teleportační sítě vytvořené Ganosem, aby dále chránila Merylina před objevem, což donutilo Adrii, aby v duchu prozkoumala planetární DHD, aby určila jejich polohu. Nakonec Adria a její vojáci našli dotyčnou planetu, kde měl Jackson vzpomínky na Merylina stažené ve své mysli. Adria se pokusila zabít SG1, ale Jackson jim dal dostatek času na to, aby utekli přes hvězdnou bránu a nechali Daniela v Adriiních rukou. Adria měla plány pro doktora Daniela Jacksona v naději, že použije Sangreal ke zničení antiků, aniž by museli riskovat samotní Orajové. Poté, co zdánlivě přesvědčila Daniela o ctnostech počátku, nakonec z něj udělala převora, aby mohl dokončit zařízení a použít ho proti antikům. Daniel však s pomocí vědomí Merylina jejímu úsilí odolal.
Částečně tomu napomohla skutečnost, že Adria byla tak odhodlaná Daniela obrátit, protože v něm viděla svou jedinou naději na přeměnu země. Téměř dokončil Sangreal, ale nechal se zajmout SG1, aby mohli uzavřít červí díru, která momentálně blokuje superbránu. S jejich pomocí zaútočil na Adrii a byl schopen poslat válečnou loď Oraju nesoucí Sangreal přes superbránu. Sama Adria později potvrdila, že zařízení bylo úspěšné při neutralizaci Orajů. Adria však nebyla Sangrealem zničena a poté poslala přes superbránu dalších 6 bitevních křižníků Orajů. Se superbránou pod kontrolou se Adria na planetě setkala s Valou. Falešně tvrdila, že Sangreal selhal ve svém pokusu zničit Oraje a dozvěděla se, že Vala uprchla ze země, protože SG1 věřila, že s ní Adria manipuluje pomocí klava Tessera Infinitas. Aby je chytila, Adria o tom nevěděla a byla ve skutečnosti nevinná. Adria a Vala cestovali na dotyčnou planetu jen aby našli SG1, která tam již byla a čekala. A vyšlo najevo, že si Vala nechala implantovat falešné vzpomínky galaránským paměťovým zařízením. Nicméně Baal dorazil a unesl Adrii. Vzal ji jako hostitele a tvrdil, že nařídí armádě Orajů, aby opustili galaxii Mléčná dráha. Tokrové odstranili Baala, ale Baalovi se podařilo uvolnit jeho symbiontový toxin do Adrii. Umírající Adria využila čas, který jí zbýval k povznesení. Zatímco však Adria nyní disponovala veškerou silou, kterou Orajové získali od svých uctívačů v obou galaxiích, znamenalo, že nyní vlastní veškerou moc, která byla kdysi rozdělena mezi celou orajskou rasu. Znamenalo to také, že už nemůže jednat na této úrovni existence, aniž by podceňovala hněv antiků a nechala armádu Orajů bez vůdce. Po nalezení archy pravdy byli Vala Mal Doran, Tommen a Dr. Daniel Jackson zajati a převzení do města Celestis. Tam se Adria odhalila Vale. Potvrdila, že plánovala zničit antiky a ovládnout obě galaxie, ale odmítla použít archu s tím, že to prostě není tak zábavné a také selhala ve vytvoření správného druhu víry, který by mohla použít, čerpat sílu. Vala ji také popsala jako rozmazleného spratka s božským komplexem. Potvrdila také smrt Oraju a řekla, že je potěšena, protože nyní vlastní veškerou jejich moc. Nakonec ji zastavili, když Daniel aktivoval archu, což výrazně snížilo její sílu. S její nyní sníženou silou jí Morgan Le Fay zapojila do věčné bitvy, podobně jako Oma Desala bojovala s Anubisem a zároveň navždy ukončila Adrininu hrozbu a vliv na galaxii Mléčná dráha. Tak toto byl začátek a konec Adrii. Líbila se vám tato postava v seriálu? Napište mi dolů pod tohleto video. Každopádně zde je zeď slávy patronů na Patreonu, kteří svými příspěvky podporují chod tohle kanálu a budoucnost a také nezávislost, co se týče produkce, protože díky novým pravidlům tady na YouTube už tento kanál skoro nic nevydělává, takže jediný výdělek z této produkce je tady z Patreonu, takže díky všem našim patronům za tuhletu obrovskou podporu. Pokud byste chtěli podpořit tuhletu produkci tím způsobem, tak dole v popisku máte odkaz na Patreon a zde nalezete veškeré informace, veškeré benefity, jako například, že uvidíte tato podobná videa o několik hodin nebo o několik dní dřív než ostatní, čili předběžný přístup, nebo dostanete označek na livestreamech na Twitchi, nebo uvidíte má tajná storíčka na Instagramu a mnoho dalšího. Zároveň dole v popisku máte i odkaz na mé sociální sítě, kam denně dávám info, kdy a jaká videa vyjdou, v kolik vyjdou a také i co se týče streamů a mnoho dalšího. Čili pokud se vám toto video bude líbit, nezapomeňte hodit like, odběr z mých sdílení, pokud ne, tak dejte dislike. Jak jsem řekl, je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. Toť vše z mé strany, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo u nějakého livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. Mějte se.